Čau, já jsem Tomáš Vajman a naučím vás teďko trik tip na trik Switch 360 Varial Double Heel Flip. Tak to už je moc, čumek jsem ho zlomil teď, frér. Tenhle trik se skládá ze dvou triků. Ten první je switch frontside popshoulder 360 a ten druhý je switch double heel flip. Nohy byste si měli dávat stejně jako na switch frontside popshoulder. Ten děláte jenom, že dáte větší sílu do té zadní nohy. Pak druhý trik, switch double heel flip. Taky nohy stejně jako na switch heel flip. A jenom kopnete trošku větší sílu přední nohou a dal větší rotaci. Tohle spojíte dohromady a vznikne vám ten trik switch 360 varial double heel flip. Yeah.